4 zlatky. Tak ty nejdelší. Tyhle? Jo. No, prosím. I když při vaší postavě, pane vrchní, delší prkna, větší pády. Pády? No. Jen mi je pěkně dejte, nebo je tam schováváte pro někoho jiného? Ale ne, je tak. No. Beru. Dobrý kostýmek. Tak jsem si říkal, že by vaše paní jako vlněná mohla taky. Pane vrchní, já vám musím něco říct. No? V pondělí jdou zase přes hranice. Co? To dívení. Ten tvůj táta má ale šikovnýho klubka. Jak jsi to říkal? V pondělí chtějí zase přes hranice. Doopravdy. To bude určitě zase ten líták. Kdo jiný by měl tu drzost využít?